další musíte ji hodnotit. To by bylo za vás prosto. Kurva. Že si tady nedá poví. Nej, no? Prostě, kdyby řekl nechlov nebo má, nebo přesně. Nebo jde se koukají, to bylo na to, pak to budou hasiči to a co? Co? Nejsou to hasiči to a co? Jo! Hezky, to chci říct, bylo by dobrý třeba trojku, vole. Ale tam byl pěkný. Hezky tam naběh, hezky naskočil, perfektně úplně. To jim teda vrátil, tyko. Za Zlatko. Thank you.
Ne, normálně Turka. Ona ví, mamka. Ať mi tam dá rovnou cukr. Ona ví. Ale to je
Teďko měli celá šanci a překopli to tady, díky moc. A překopli, tam byl sám, ty a vyhodil to úplně nahoru, ty jo. Zbrklej, no. Pro nás je to v pořádku. Přesně, ty jo, úplně zbytečně. Proč mu to nedal hned? Ty vole, úplně zbytečně. Kdyby mu to tam posunul, šel úplně sám, ty vole. No, stane se, jako, to je. Už je nervózní.
tě z dálky. Pěkná! Ty vole. Pěkný, pěkný. On byl trochu venku i. Oši, rozbíjej to slaní! Teď to kamarce! To už krásně to vybojoval. Jo. Oši, pojď to slaní! Podržíš se své! Hezká hlavičko, Ana. Hezky. Pěkný. Teď pombranka udělá hezky. Já jsem mu to tady ne... Záběr jsem teda neměl, ale... Čumím na druhou stranu. Ještě rád, pojďte! Ono má pořád ten rád, ne? Thank you.
Pojďme, pojďme. Dobře, pěkně. Offside. On tam byl dost. Tak on střídat, když se ho stáhne. Do strany. Čau, jo! Thank you.
Malá domů. Nevadí, nevadí. Makop. Sám!
to říká. Něco nějaký načičený takto lečí. Čau. Asi jsem to nestih, jsem na něj koukal. Nechává trošku. Hezky, dobře. Hezky, teď to bylo pěkný. Kde jsi tam poslal? Nevadí. Yeah.
to musel vzít, to jsem nevěděl, který to, jak ho tam vzal, on si to hodně předkop, no. Takže mu šlapná, ano. Růže, pěkný. Já si myslím.
těžko říct. Branku trefil. Zařízení zasaženo. Jo. Yeah.